Zdar, vítám vás tady u vašeho videa, dneska nebudu nic tvořit, říkal jsem si, že pro změnu vám ukážu tady nějaký moje nový nářadí. Koupil jsem si frézku a zvolil jsem firmu DeWalt. Rozhodoval jsem se mezi Milwaukee, DeWalt a Makita. Proč jsem šel nakonec do DeWaltu, vám objasním. Když otevřete kufr, víceméně takhle nějak vám to přijde. Tohle je kompletní verze sada frézky. Tohohle malého stolečku, který je super. Nějakého pravítka. Jsou tady vodící tyčky na upevnění tohoto pravítka. Jo, tohle pravítko je super. Můžete si ho přidělat takhle ze spoda na ty tyčky. Co je ovšem nevýhoda, že když to sešroubujete dokupy, tak to pravítko už se vám prostě do toho systému nevejde. Takže po tom, co dokončíte práci, musíte to zase rozšroubovat a vrazit zpátky. Nehledě na to, že ne všechno se vejde úplně do toho systému. Ještě když vydám tady všechno, co tady máme, tak tohle vložka je vyndávací. Ještě tady máme adaptéry na odsávání prachu na oba dva stoly a jeden větší kulatý stoleček, jak bych tomu řekl, prostě tohle ta plastová podložka, akorát větší. Jo, mně se to tady už pletlo, tak jsem to dal dovnitř, že toho je fakt hodně, když to chcete nějak používat. Pak tady je samozřejmě klíč a tady tyhle frézy, ty jsou moje a tady ty tam nebyly, tady jsou prostě nějaký šroubky, které potřebujete k tomu, když tam chcete dát třeba tohle vodítko. No, samotný frézce. Tenhle stolíček je naprosto super. Jo, máte z toho klasickou frézku. Všechno tady je pěkně po ruce, rychlost, všechno máte tady. Když to chcete, úprava vejčky, prostě krásná, plynulá. Když tam dáme nějakou frézu na ukázku, tak aspoň vám ukážu tady je doraz. Dodává se s kleštinou 6 a 8 mm, což je super, protože třeba Milwaukee ta starší verze měla pouze 6 mm kleštinu a to mi přišlo jako dost málo. Tak, tohle je asi jasný, s tím umíte zacházet. Přejdeme k tomuhle stolku. Kvůli tomu jsem si to kupoval, jo, chtěl jsem akumulátorovou verzi, chtěl jsem, aby ta frézka byla dostatečně silná, abych nemusel furt řešit, že prostě brát velkou ze stolu. Chci, aby toho prostě zmákla co nejvíc. Tak. K nastavování výšky. Tak. Tadyhle nám k tomu slouží takovýhle prstýnek, nebo nevím, jak bych to řekl. A podle toho, jako, jak s tím otočíte, tak si nastavujete hloubku. Myslím si, že to je krásně precizní. Nemusíte se s tím nějak soustředit a máte to přesně tak, jak potřebujete. Jo, když ne, tak to prostě trošku pootočíte a je to. Proč jsem si vybral
je to jeden z důvodů, proč jsem si vybral DeWalt. Asi třeba Makita, to má to strašně nepřesné. Máte tady takovou, u Makity máte tady takovou drážku ozubenou a s kolečkem si to takhle nějak štelujete, plus minus autobus a zasáknete to a jako snad dobrý, jo. Výhodou Makity je to, že je daleko lehčí než DeWalt. To samé Milwaukee, daleko lehčí než DeWalt. Ale když jsem koukal na porovnávací testy, co se týče nějaký vytrvalosti na tu 5 amperovou baterku a nebo síly, co zmákne jako sílou udržet si ty otáčky, aby to furt jelo, aby se nezastavila, co zmákne prostě, tak ten DeWalt z toho vycházel nejlíp. A oželím to, že je trochu těžší. Co se mně hrozně líbí na DeWaltu, je teda ten stolek. Protože jak Makita, tak Milwaukee to mají tohleto pouze kulaté. A tadyhle já používám, že to takhle, že si to přichytnu takhle oběma rukama a člověk krásně jede. Jo, to vám ukážu. Zkoušel jsem třeba i, co jsem reálně schopnej s touto frézou konkrétní ofrezovat reálně. Zkoušel jsem to na trámech, ať máte reálnou představu, co s tím je člověk schopný na tu 5 amperovou baterku udělat. Jdem se na to podívat. Plně nabitá 5 amperová baterka, uvidím, jak dlouho vydrží. Tak můžete si udělat představu o tom, kolik toho jste schopni ofrezovat s takovou stopkou. Na jednu baterku. Ještě jedna věc, proč jsem vybral DeWalt. DeWalt, Makita a Milwaukee.
Makita vycházela velmi dobře, co se týče nějaký poměr cena-výkon. Cena-výkon, myslím si, že bezkonkurenční Makita vyhrává. Ale byla slabší v testech, i když má více otáček. Tahle Devoltka má volnoběžné otáčky 16 až 25,5 tisíce. Makita má tuším 29 tisíc a Milwaukee myslím 31. Ale nemělo to vliv na to, jak prostě fungovala. Jo? Prostě ten Devolt vycházel nejlépe a já jsem nebyl jakoby nějak omezený tím, že bych měl třeba nějaký jiný strojky, že bych měl třeba baterie od Makity nebo od Milwaukee. Neměl jsem nic, takže jsem si mohl rozhodnout, která si mi líbila nejvíc. Nejvíc prostě u mě zvítězovala Devoltka. Ale co chci říct, že kdybych měl nějaký nářadí od Makity nebo od Milwaukee, tak jdu buď do Makity nebo do Milwaukee. A to proto, že bych nemusel řešit to, že budu prostě častěji vyměňovat baterky, když už je mám. A hlavně bych ušetřil nákupem těch baterií a nabíječky, protože třeba nám ta baterka, jenom ta nabíječka s těma akumulátorama vyjde třeba na 5000, což není úplně málo. Jo, tato verze, takhle v této hromádce, co mám, se vším vyšla na 15 000 korun. Bez akumulátorů vyjde na 10, samotná fréska vyjde na 10 000. Jo, takhle s tím letím, těma tyčkama, takhle to je 10 000. U Makity za 10 000 máte frésku, nabíječku, včetně akumulátoru. Jo, je to každýho na zvážení, ale mě tam prostě strašně iritovalo, když jsem to měl v ruce. To štelování vejšky, jo. Plus taky mi tam vadil ten kulatý stoleček. Jsou to detaily, jo. Prostě pak někomu se to líbit může, někomu ne. Zapínání ty Makity je jakoby dvoustupňové, že nejdřív jakoby frésku aktivujete jedním tlačítkem, uvedete do pohotovostního stavu a druhým tlačítkem zapnete. Jo, to je, někomu se to líbí, někomu ne, to byla jedna z věcí, která se mi nelíbila. Jo, tohle je prostě jednoduché. Zapnete, vypnete, štelování, všechno, super. No, nevím, co bych vám k tomu dal řekl, tady pravítka jsou jasný. Co mě teda, ještě jsem si vzpomněl, co mě vadí, je ten kufr. Nelíbilo se mi to u žádný fresky. Kufry. Já jsem zvyklý na Festool. U toho Festoolu, když se kouknete do kufru, vidíte, jak patří, všechno to tam máte pěkně porovnaný a všechno se tam hezky vyleze, jo. Jednoduchý, všechno má své místo, jednoduchý. V obrázek, kdybych nevěděl, jak to patří, třeba tady, nebo když se podíváte jak šrobováku, tak všechno má, dejme tomu, nějak svoje místo a už tam nějaký bordel navíc, jo, a prostě to funguje. V obrázek, abyste věděli, jak pro blbce, jak to tam patří. Tadyhle, to je takový Lego. Ale já jsem taky bojoval s tím, že jak jsem to přinesl domů, tak syn mi to vyndal a já jsem ani nevěděl, jak to tam patří. Teďka v reálu takhle to tam hodím. To je asi vše. Jen tak jsem chtěl udělat takový nějaký úvod, ještě mám v plánu koupit rázový utahovák, když už mám ty baterky. Tak, to by bylo asi všechno k frésce. Doufám, že vás to moc nenudilo. A pokud by vás to zajímalo, tak můžu někdy v budoucnu udělat video o těch všech ostatních věcech, které tady mám, nářadí, které používám, třeba právě když dělám na chatě a tak. Tak se mějte a zas příště. Čau.